Čau, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Dneska si ukážeme zapomenutý talenty, kteří nenaplňují svůj potenciál, tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. V dnešním videu uvidíte talenty, kteří měli velký hype, ale nikdy se ve velkém fotbale pořádně neprosadili. Ukážeme si i hráče, kteří se částečně prosadili, ale očekávali jsme od nich mnohem více. Nejkontroverznější bude část o hráčích, kteří jsou uznáváni, ale podle mého názoru mohli být ještě mnohem lepší a v závěru si částečně vysvětlíme, proč se to daným hráčům děje. Začínáme tedy hráči, kteří se nikdy pořádně neprosadili. Marko Marin. Jeden z mnoha v kategorii další Messi. Bezesporu nejvíce zahozený talent z Německa. Jméno si udělal ve Verderu Brémy, tehdy společně s Ezilem šikanovali obránce v Bundeslize. Později si ho vyhlédla Chelsea, jenže v té se nikdy neprosadil. Následně putoval po hostováních, jak je v Chelsea zvykem, ale nikdy se pořádně neprosadil. Stále je mu teprve 29 let a momentálně nastupuje v Bělehradu. Freddy Adu. Nejvíce hype fotbalista ever. Ve 13 letech nastupoval v reprezentaci USA do 17 let. Ve 14 už hrál dokonce americkou MLS. Osobně si myslím, že to byl opravdu talent, protože není možný, aby hráč v takhle mladém věku převyšoval své vrstevníky, ale šílený hype, který okolo ní udělala média, prostě neunesl. Ve 14 letech to prostě není možný a snést takovýhle nával publicity, kde byl skoro za národního hrdinu, to je prostě úlet. No nic, americký sen se nekonal. Ve zbytku kariéry putoval po několika klubech, ale nikde se prosadit nedokázal. Ravel Morrison, upřímně nejlepší mladý hráč, kterého jsem kdy viděl. Nikdy jsem neviděl takhle talentovaného hráče, který se nakonec nedokázal prosadit. Pamatuju si ho z jednoho týmu s Pogbou, Lingardem a dalšími mladými talenty v rezervě United. Ale úplně upřímně byl Ravel Morrison úplně na jiný úrovni než výše zmíněný spoluhráči, kteří dnes nastupují za první tým United. Ano, tehdy byl lepší i než třeba Pogba. A to jsem o Pogbovi už tehdy tvrdil, že bude jednou top záložník a on převyšoval ty svoje hráče v rezervě. Ale Ravel byl ještě někde úplně jinde. Osobně by mě dost zajímalo, jestli jste o tomhle mladým hráči někdy slyšeli, protože mimo fanoušky United možná nebyl tolik rozšířený, tak mi napište do komentářů, jestli jste už o Ravelovi někdy předtím slyšeli. Bohužel ho ale zničila parta, začal si užívat noční život, dělal problémy a kolují dokonce příběhy, že se osobně znal s lidmi v podsvětí Manchesteru. Nakonec to psychicky neunesl, odešel do West Hamu, kde měl jen chvíli náznak, že by se mohl ještě vrátit. Pamatuju si, že půl roku byl fantastický, ale pak z ničeho nic jako mávnutím proutku přestal nastupovat. Pravděpodobně asi zase nějaký další exces mimo hřiště a od té doby už to šlo s ním jenom dolů. Podobný to bylo v Láciu, kde měl slibný start, ale poté znovu upadl a ve finále se prostě nikde pořádně neprosadil. David Bentley, dokonalá kopací technika, další David Beckham, nakonec mu zbyly oči jenom pro pláč. Začal v akademii Manchesteru, ve velkém fotbale prorazil v Blackburnu, kde si ho vyhlédl Tottenham a koupil ho za 16,5 milionů liber. Na tu dobu obrovská částka, podobná za jakou přestupoval Ronaldo do Manchester United. Investované peníze ovšem výkony na hřiště ani zdaleka nevrátil. Neustále byl zraněný a když už hrál, tak kromě skvělé kopací techniky nic nepředvedl. Putoval po hostováních a v roce 2013 se rozhodl trápení ukončit. Bylo mu pouhých 28 let, přesto kariéru ukončil. Adnan Januzaj. Máme tady už druhého hráče Manchester United. Půl roku měl na svůj věk neuvěřitelný. Byl doslova jediným světlým bodem, co se týče období Moyese a musím uznat, že v tu dobu jsem z něj byl odvařený. Připadal mi jako král mezi bandou průměráků. To je samozřejmě přitažený za vlasy, protože tehdejší tým o rok dříve hrál Premier League, takže to žádní průměráci nebyli, ale tehdejší výkony Januzaje byly tak diametrálně odlišní od zbytku Manchesteru, že to bylo až neuvěřitelné. Nicméně mi na rozdíl od takového Morrisona nikdy nepřišlo, že by měl vyhrát zlatý míč a být možná jednou nejlepší na světě. Co si budeme povídat, 4 góly a 4 asistence za celou sezonu nejsou nijak ohromující. Bezesporu měl skvělý půlrok, ale spíše bych řekl, že těžil z toho, že zbytek kádru hrál tak zoufale, že v tom lehce nadprůměrné výkony Januzaje vypadaly, jako kdyby hrál génius. Realita byla ovšem jinde a prakticky bez udání důvodu se postupně přesunul do Španělska. Nikdy neměl problém se životosprávou, naopak to byl takový ten slušný typ chlapce, vyhýbala se mu zranění, přesto neuspěl. Za mě to byl pouze přehnaný hype, který se uměle udělal, protože United byli v krizi a ve skutečnosti takový talent nebo takovou kvalitu nikdy neměl. Stále je mu 23 let, takže to může změnit, ale já osobně už nevěřím, že by se vrátil někdy do nějakého opravdu top klubu a hrál tam základu. Teď budou následovat hráči, kteří prožili několik velkých úspěchů, přesto se nedá říct, že by naplnili svůj potenciál. Porto, Barcelona, Inter Milan a Chelsea. To není špatné, že? Tohle je výčet klubů Ricarda Quaresmy. S výkony v daných klubech ale už to bylo o něco horší. Obrovský talent, kterého celou kariéru provází různé excesy. Dospěl až s věkem a paradoxně v době, kdy jiní končí, zažil největší úspěchy v kariéře. Nejenom, že byl součástí portugalského týmu, který vyhrál mistrovství Evropy 2016, ale zároveň byl důležitým článkem. Jako jeden z klíčových hráčů jel také na letošní mistrovství světa v Rusku, které úspěchem neskončilo, ale Quaresma určitě nesklamal. Přesto jeho celková kariéra zklamání. Ve své době byl na úrovni Ronalda, oba měli našlápnuto na skvělou kariéru. Jak to ale skončilo, všichni víme. Paradoxně Ronaldo teď hraje v Itálii a právě v Serie A dostal během svého působení v Interu Quaresma zlatou popelnici, což je v uvozovkách trofej, která se dává nejhoršímu hráči ligy. Dnes je mu 35 a nastupuje v Turecku za Bešiktaš. Joe Cole, podobně jako Quaresma, byl součástí velkých klubů. Na rozdíl od něj ale pravidelně nastupoval, v Liverpoolu během první sezóny 35 zápasů, ale jeho výkony bohužel neodpovídaly základní sestavě a postupně se vytratil. V Chelsea to bylo ještě mnohem lepší, dlouhodobě reálně patřil ke klíčovým hráčům, v modrém dresu dokonce 3krát vyhrál Premier League a celkem získal 10 trofejí. To není vůbec špatná bilance, ale jeho výkony byly jako na houpačce. Přitom to měl být další George Best. Další magický hráč, který oslní Evropu. O Bestovi už jsem se párkrát zmínil, ale pokud byste chtěli video o kariéře George Besta, tak pište do komentářů #chcemebesta. A co se týče Joea Colea, tak dnes je mu 36 let a kariéru dohrává v druhé americké lize. Alexander Pato. Věřili byste tomu, že mu je stále pouze 29 let? Neskutečný, ale na druhou stranu se není čemu divit, protože do AC Milan přestoupil už v 17 letech. V 18 už debutoval v brazilské reprezentaci a od svého příchodu do Evropy střílel jeden gól za druhým. V Miláně prožil fantastické časy, asi nikdy nezapomeneme jeho gól proti Barceloně nebo spoustu dalších fantastických výkonů, ale stejně jako jiní Brazilci to dlouhodobě nevydržel, postupně ho zničila zranění a ve 26 letech, kdy měl být na vrcholu kariéry, se vrátil zpátky do Brazílie. Před 3 lety se pokusil o návrat do Evropy v Chelsea, ale neuspěl. Stejně tak to dopadlo následně i ve Villarealu a dnes nastupuje v Číně. Tomáš Rosický. Nedá se říct, že by svůj talent nenaplnil. Možná jeho zařazení sem podobně jako u jiných hráčů trochu krutý, ale nebýt zranění, mohl to být druhý Andrés Iniesta. V Arsenalu zažil hezké časy, v Londýně je stále uctívaný a velice respektovaný a stejně tak má můj obrovský respekt. Ale bohužel zranění mu zničila kariéru. Nebýt nepříjemných vleklých zranění, tak dnes ho neuznávají nejen fanoušci Arsenalu, ale celý fotbalový svět. Malý Mozart byl prostě génius. Dvakrát se stal hráčem roku v Dortmundu, jednou se mu to podařilo v Arsenalu. S Dortmundem dokonce vyhrál Bundesligu, což je vlastně jediný ligový titul, který během kariéry v zahraničí získal. S Arsenalem vyhrál akorát FA Cup a Community Shield. Může být vděčný, že se rozhodl zůstat u fotbalu a právě v České republice nám pomáhá zlepšit český fotbal. Momentálně teda Spartě, ale myslím si, že celkově prostě jenom osobnost Rosického má dobrý vliv na celý český fotbal. Ať se ale zeptáte jakýhokoliv fanouška fotbalu, řekne vám, že se kariéra Tomáše mohla ubírat úplně jiným směrem. Bojan, nebo další Messi? Na rozdíl od Mariana mu ale takhle říkali přímo v Barceloně. V 17 letech začal nastupovat za první tým Barcelony a v úvodní sezóně vstřelil úctyhodných 10 gólů. Dokonce debutoval dříve než samotný Messi, respektive dříve než kdokoliv jiný v Barceloně. Po příchodu Guardioli se ale přesunul na druhou kolej, psychicky neunesl rychlý vzestup, mediální slávu, ale zároveň odsunutí do pozice řadového hráče, protože Guardiola preferoval ty, kteří byli takticky vyspělejší a lépe chápali jeho systém. Bojan zkrátka na křídle neměl místo a v útoku řádil Eto, později Ibra a ve finále Messi. To znamenalo jeho odchod do Říma, následně se kariéru pokusil nastartovat ve Stoke, ale už se mu to nikdy nepovedlo. Stále mu je pouhých 28 let, pořád je ve Stoke, ale momentálně v druhé anglické lize. No, další Messi z něj nebude, to si můžeme s klidem říct už teď. Adriano drží rekord Serie A, ale pyšný na něj určitě není. Quaresma toto ocenění v uvozovkách vyhrál jednou, Adriano dokonce 3krát, což je nejvíce v historii celé italské soutěže. Nikdo nezískal zlatou popelnici víckrát. Během kariéry měl záblesky, které se mohly přibližovat až Ronaldovi, nikdy se dokonce hovořilo o tom, že by mohl být další Ronaldo, že by snad mohl vyhrát i zlatý míč. A 28 gólů v sezóně 2004-5 vypadalo velice slibně, ale častá zranění a šílená životospráva ho zničily. Dnes je mu 630 let, ale fotbal už profesionálně několik let nehraje, přestože se několikrát pokoušel o návrat. Joe Wolcott. Už v 17 řádil v Premier League, hrál s Andrem Fabregasem a dalšími legendárními hráči. Místo toho, aby teď ale ničil soupeře v dresu Arsenalu a byl klíčovým hráčem reprezentace, tak v ideálním fotbalovém věku přestoupil do Evertonu. Nic proti Evertonu, je to slušný klub, který se pohybuje v první polovině tabulky, ale od Wolcotta se čekalo něco trochu jiného. Bohužel, stejně jako mnoha dalších hráčů Arsenálu a stejně jako mnoho anglických talentů, kteří měli dobít svět, měli vyhrát mistrovství světa pro Anglii a spoustu dalších věcí, tak to nakonec nedopadlo a zůstal jenom jako věčný talent. Robinho. Měl to být další Pelé. Technicky neuvěřitelně nadaný hráč, který s míčem dokázal věci, o kterých si jiní mohli nechat jenom zdát. Řádil v dresu Manchesteru City, AC Milan nebo dokonce Realu Madrid. Doma v Brazílii ho uznávají díky výkonům v Santosu, s kterým vyhrál dokonce dvakrát domácí ligu a jednou taky pohár. Dvakrát získal ligový titul s Realem Madrid, jednou s AC Milan, ale on měl potenciál být další Ronaldinho, nebo dokonce Pelé, ale nikdy se ani jednomu z nich skutečně nepřiblížil. Je to už několikátý Brazilec v žebříčku a s nimi to prostě jiný nebude. Zkrátka až moc samby. Konečně se dostáváme k finální části videa, máme před sebou poslední dva hráče, kteří bezesporu dosáhli obrovských úspěchů. Částečně je to prostě až dá se říct šílený, že u nich chci říct, že nenaplnili potenciál, ale cítím to tak, že v té kariéře mohli dokázat mnohem víc, proto jsem je tady zařadil. Wayne Rooney. Nejlepší střelec z historie Manchesteru i anglické reprezentace. Jo, když se nad tím teďka pozastavím, může to znít jako absolutní šílenství, že jsem ho do téhle rubriky zařadil, ale prostě už je tady. Nemůžu popřít, že měl úspěšnou kariéru. To prostě nejde. Byl bych sám proti sobě, kdybych něco takového tvrdil, protože nebyla by to pravda. Věděli jste ale, že například nikdy nevyhrál nejlepšího střelce Premier League? To byste do Rooneyho určitě neřekli. Každý si ho totiž spojí s góly, ale realita je taková, že nejlepšího střelce nevyhrál a stejně jako u Quaresmy, tak i zde použiju srovnání s Ronaldem. Když byl ještě v Manchesteru, tak byli přibližně na stejné úrovni, s tím, že Rooneyho tehdy uznávalo více lidí a pro větší část fanoušků byl důležitější právě on. A to můžu říct, protože už tehdy jsem fandil United a reálně většina fanoušků měla radši Rooneyho a i ty výkony byly podle mě ze začátku z Rooneyho strany lepší než u Ronalda. Rozdíl mezi ním a Ronaldem ale postupně narůstal a každý rok se zvětšoval. Bohužel ne v tom směru, v jakém by si Rooney přál, ale naopak. Dejte mi vědět do komentářů, jestli si myslíte, že Rooney měl potenciál být lepší než Ronaldo. Jo, pište do komentářů, jestli si myslíte, že měl větší potenciál buď Rooney, anebo Ronaldo. Je to jednoduchý. Zkrátka Ronaldo více makal, zatímco Rooney poslovně nikdy příliš nefandil. Životospráva taky nebyla jeho zrovna nejsilnější stránka. Není náhoda, že už v minulosti ho za to kritizovali bývalí kondiční trenéři Manchester United. Možná to bude znít tvrdě, ale v posledních 5 letech v dresu United hrál Rooney především díky svému jménu, které si udělal, když byl prostě mladší. Herně to bylo stále horší a horší a zdaleka už nešlo pouze jenom o góly, jak můžete vidět ve statistikách. Jeho první dotek a pomalá přechodová fáze dlouhodobě brzdil United a nakonec jsem byl hodně rád, že Mourinho byl ten první trenér, který nekoukal jenom na jeho jméno, ale podíval se na jeho výkony a měl koule ho prostě prodat. Respektive prvně posadit a potom si Rooney sám řekl odchod. Michael Owen, jeden z nejkontroverznějších hráčů. Jo, asi je to možná úplný úlet říct o hráči, který vyhrál zlatý míč, že nenaplnil svůj potenciál. 89 zápasů za Anglii, 40 gólů. Dvakrát se stal také nejlepším střelcem Premier League. První hype dostal díky fantastickým gólu na mistrovství světa v roce 1998 proti Argentíně. I další velký výkon předvedl v reprezentaci. V roce 2001 vstřelil hat-trick Německu, který měl velký podíl na tom, že následně vyhrál zlatý míč. Vysloužil si přestup do Real Madrid a to jsou všechno neuvěřitelné úspěchy, ale od té doby už to šlo jenom dolů. Zranění mu prostě zničili kariéru. Nebýt vleklých zranění a neustále, kdyby nebyl na Marotce, neříkám, že by přidal další zlatý míč, to asi ne, ale minimálně by se řadil k těm nejlepším útočníkům historie. Bohužel zranění mu to nedovolila a přestože to může znít až komicky, když prostě vyhrál ten zlatý míč, tak ani Michael Owen z mého pohledu nenaplnil svůj potenciál. Už během videa jste si mohli všimnout, že drtivou většinu hráčů zničila buď zranění nebo životní styl, při kterém se až příliš často objevovali na různých večírcích. To je rada i pro vás, kteří fotbal hrajete a jednou byste třeba chtěli být úspěšní, že právě životní styl může rozhodnout o tom, zda budete nebo nebudete úspěšní. To je jenom taká krátká vsuvka na závěr a pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už ti neuteče žádný fotbalový video a pokud chcete pravidelný přísun fotbalových informací, různých stories, kde kecáme o fotbale, dáváme tam novinky a tak dále, tak sleduj i náš Instagram Fotbal Netradičně, kde prostě každý den tam dáváme něco o fotbalu několikrát denně. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.